Cyro, co to je? To bych mohl natočit novou challenge. Tak jdem na to. OK. A máme teda... Ty vole. No. Dobrý, trošku mi to spadlo, nevadí. A máme teda tady novou challenge, jo. Máme tady prostě, že budeme takhle házet a prostě to takhle musí to. A abych to ještě posunul. Jo, dobrý. Abych to ještě posunul. A můžeme jít klidně na první pokus. Takže jdeme na to. No, tak věděl jsem, že na první se mi to nepodaří. A kdyby se nám nějaký míček zakutálel, tak tady mám ještě náhradní. Takže... Jo, kámo, mě se to povedlo na druhý pokus. Nekeci. OK, tak tohle jsem nečekal, lidi. No, OK, teda na druhý pokus, že se mi to povede. Inspiroval jsem se ale teda Hausem, protože ten natáčel video a tohle tam dělal. Ale nekecej, že jsem to dal na druhý pokus. To ty vlastně mi nechci věřit. OK, takže si to zkusíme ještě víckrát klidně. Takže jaký míček, zatím jsem tady házel. OK, teď se mi to nepovedlo. Takže já bych to zkusil poslepu, když jsem to dal takhle na druhý pokus. Takže to zkusím poslepu. Okay. Ale fakt na druhý pokus, to jsem nečekal. Já jsem si to zkoušel i před tím chvilku. Ale jako nedal jsem to a dal jsem to, až když jsem začal točit. Takže si to jdeme zkusit ještě jednou. Ne. Zakutálel, dobrý. Zkusíme to s bílým míčkem. Tak ne. Jo! Už po druhý se mi to povedlo. Kámo, nice. Povedlo se mi to už po druhý. Takže dobrý. Nekecej. Hej, normálně. Normálně teď se mi to povedlo dvakrát za sebou, jo, tohle trefit. Prostě docela tomu nevěřím, že se mi to teď dvakrát za sebou povedlo. Reálně jsem spokojený. OK, takže já bych jsem to teď zkusil, že jednou, že takhle to a hned po druhý. OK, tohle se nepovedlo. Tohle málem. Já teď musím najít míčky. Jo, tady je, vidím. Tak, OK, a teď to zkusím třikrát za sebou. Sakra. No, taky nepovedlo. Teď se mi to nepovedlo ani jednou teda. Tam je. OK, tohle se nepovedlo. Ani jednou. Ale už jsem to dal třikrát za tohle video, což je docela dobrý. OK. Teď mi spadly všechny míčky, jo? Jdeme dále. Oh, po čtvrtý kámo se mi to povedlo. Nice. Jo, a doufám, že to vidíte dobře. Tak ale běž už. Po
aby se mi to povedlo, to prostě nekecej. Já to zkusím pozadu. Ty vole, ale kdyby to spadlo na ten hrnec a to bys, kámo. To by... Jestli to dám pozadu, tak to bude fakt důstý. Jako já to pozadu nevidím, protože nemám oči vzadu, ale... OK, pozadu to moc asi nepůjde. Teď jsem to dal zase pár. A já jsem to dal už 6krát, ale... Teď mi to strefilo a i tohle, normálně. To narazilo. OK. A to jsem teda nečekal. Už po 7 se mi to povedlo, to je fakt hustý. Teď už si to dávám úplně. Teď to zkusím teda i poslepu. To se mi nepovedlo. Já to teď zkusím natočit z mýho pohledu. To z něho dělám už. Tak, já to teď natočím z mýho pohledu, takhle. OK, tak to se mi moc nepovedlo, takže beru druhý míček. OK. Je, on zapadl tam. Tak jo, zkusím to ještě jednou z mýho pohledu a jdu na to. No, tak tohle se mi docela povedlo. Jo, nice.